Historie 4. brigády je poměrně dlouhá, řekněme, v novodavé historii České republiky, protože byl to jeden z prvních útvarů, který vznikl po osamostatnění České republiky z Československa, má že 30 let. Je to jeden ze tří manévrových prvků armády České republiky. Manévrové prvky to jsou ty bojové jednotky. Jak jsem říkal, je to těžká brigáda, střední brigáda, což jsme my, a lehký prvek, což je 43. výsadkový pluk. Úkolem tedy je obrana České republiky, ať už na území České republiky nebo mimo území, na území členského státu NATO v případě potřeby. Co se týká techniky, kterou brigáda používá, hlavní bojové vozidlo je vozidlo Pandur, který má 30mm kanón a protitankovou řízenou střelu Spike, plus samozřejmě k tomu má ještě zpřežený kulomet 7,62. To je ta hlavní část u těch dvou mechanizovaných praporů. Co se týká praporu v Jindřichově Hradci, tak ten má vozidla Iveco, kterých má 12,7mm kulomet. Mechanizovaná rota má za úkol plnit hlavně ofenzivní a defenzivní operace, což znamená útoky, obranu a další jiné taktické činnosti. To jsou přesuny, jsou to ochrany různých důležitých bodů a další takové věci. Na rotě máme různé specializace, můžu začít těma, co jsou na pěším roji. Tam je střelec, starší střelec, ten má buď kulomet nebo odstřelovací pušku, pak je tam velitel družstva, pak je tam sílesák, různý takovýhle funkce jsou tam, těch je víc, a pak jsou osádky, to jsou velitelé osádek, střelci, operátoři, řidiči. Ta brigáda rychlého sazení se vlastně v podstatě všech misí, kterých se Česká republika účastnila. Začneme misí IFOR na Balkáně, tady je základ hlavně 4. brigáda rychlého sazení, nasledoval S4, KFOR, tam všude jsme byli, podpořili jsme velké prapory, dokonce praporní uskupení do toho, pak jsme nasledoval Afganistán, tam jsme otočili brigádu několikrát, Mali, Irák, to jsou ty větší mise, menší mise v Litvě, v Lotyšsku, brigádní úkolové skupení na Slovensku, to jsou ty největší, a samozřejmě další malé mise nebo pozorovatelské mise, všude jsme se účastnili. 4. brigáda rychlého nasazení má pestrou paletu vojenských odborností. Samozřejmě tady máme bojovníky, což je ta hlavní bojová síla, hlavní ten člověk, který vlastně bude rozhodovat ty bitvy. Na druhou stránku každý bojovník potřebuje to svoje zázemí, tu svoji logistiku. Takže od kuchařů, spojařů, odborníků na komunikační informační systémy, ale třeba v týmu velitele najdeme i právního poradce, máme vlastní psovody. Pořád 4. brigáda rychlého nasazení je unikátní prvek pozemních sil armády České republiky, který disponuje unikátníma schopnostma. Naše motto tam, kde jí nestačí, není výraz pýchy a arogance, ale uznání, respektu a pokory a k nastavení mysli, zejména našich jednotlivců, protože jít tam, kde jiní nestačí, je poměrně zavazující a opravdu nastavení mysli toho vojáka a ducha k tomu být nejlepší, chtít být nejlepší a neustále na sobě pracovat, je v podstatě to nejdůležitější, co my se u našich lidí snažíme najít a v momentě, kdy to nalezneme, tak i rozvíjet dál. S aktivními zálohami jsme spokojeni, protože díky tomu, že ten výcvik je atraktivnější, tak i ta účast na těch cvičeních je, řekněme, větší. A to jsou opravdu nadšenci, ty prostě, když řekneme, že se zakope, tak on se bude zakopávat celý den a ještě bude chtít ještě dál, protože ho to baví prostě. Samozřejmě u nás v armádě je specifikum toho, že týmová práce je prostě, jak jsem říkal, alfa omega, zejména s tím, že jeden člověk se může spolehnout na druhýho. V boji to platí stonásobně. 4. brigáda rychlého nasazení obrany národa, což je náš šestý název, vždycky byla v čele modernizace a nových trendů zaváděných do armády, a to určitě chceme udržet i do budoucna, ať už to budou drony, v současné době jsou populární, vyčkáci, munice nebo další nové trendy a taktiky, a to je určitě náš cíl, aby jsme to na té špici stále udrželi.